První den června byl deštivější než všechny předchozí. Sider rozhodl se, že následujícího dne Kortonu navždy opustí. Ukončiv přípravy, vyšel v podvečer na procházku do lesů hned za městečkem, úpatí jelení hlavy pokrývajících. Za půl hodiny vracel se mrzut s promočeným oděvem a obuví. Avšak nebe počínalo se po dlouhé době konečně modrat. Východní hory ozářeny byly žlutým zapadajícím sluncem. Kráčel úžlabinou, skalnatou, jen tu a tam stromy a keři porostlou. Místo bylo divoké a romantické a budilo iluzi, že je daleko, daleko od míst lidmi obývaných. Paradoxně zazníval sem štěkot, kokrhání a křik dětí. Blížil se k ohybu cesty. Tu vynořily se tam dvě dámy, ubírajíce se mu vstříc. Zadumán pozdvihl hlavu teprve, když byly již tři kroky před ním. Popatřil nejdříve na tu, která červeně oděná, byla od něho vzdálenější a trhl sebou. Byla asi 25 letá. Krásná, bledá, s něčím nápadně neklidným v interesantní tváři a připomněla mu vzdáleně jeho vidinu. Nebyla jí sice zhruba vzato téměř ani podobna a přece vyvolala v něm záhadně obraz snů tak silně, že se bez děky zastavil. A tu svezl se zrak jeho na dámu druhou, blankitně oděnou, právě když dotkl se skoro na úzké stezce loktem svým jejího a zapotácel se, v očích se mu zatmělo, bylo mu, jak by byl dostal ránu kladivem do hlavy. Jen stud před ženami způsobil, že neklesl. Zdálo se mu, že dáma červená učinila pohyb, aby ho podepřela. Zamračil se a potácivě spěchal dále. Neohlížel se, ale cítil s jistotou, že oni stojí a hledí za ním. Docházel k zahradě restaurace, když teprve se vzpamatoval. Za nimi byla jeho myšlenka. Ohlédl se, neviděl jich. Zůstal delší dobu nerozhodně stát. Pak usedl v zahradě a čekal až do noci, doufaje, že vrátí se tudy naspět. Nepřišli. V celém životě nebylo mu tak podivně, tak slastně, tak děsivě v duši. Dáma modře oděná byla úplně, úplně vidinou jeho snu, jako by fantazma jeho bylo se přeměnilo v halucinaci. Z odjezdu nebylo nic. Nadto se nebe trvale rozjasnilo a krása jara teprve teď vybuchla plnou silou. A rozjasnila se i duše Siderova a zase zavítala do ní aspoň z části loňská kouzelná zář. Zase mluvili k ní tajemnou temnou řečí strašné hory a vlídné lesy, neboť Sider byl už zamilován. Ale jaký to divný děs doprovázel jako základní bas stále zpěv jeho duše. Ale nic nepůsobí v hudbě mohutněji než mocné černé basové tóny, než temné údery na buben, nic není ve světě krásnějšího nad hrůzu. Prochodil teď celé dny městečkem a okolím, pátraje po svých dámách, nenacházel jich. Nepodařilo se mu též něco o nich zvědět. Týden minul od onoho mokrého, žlutého podvečera a bolestně děl si Sider. Cizinky patrně, které Kortonou jen se kmitly, neuzřím jich nikdy již. Jakoby vše, co člověk uzří, vše, po čem touží, vše, nač myslí, nemusilo se nutně zas a zase mu zjevovat a představovat a splňovat. Jakoby jedinou hybnou silou všeho nebylo právě přání a touha a vůle. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Dicky audio.